Hola? Ano, zdraví vás animovaný Atak. Divný, co? Každopádně, možná mě u Robloxu uvidíte častějc. No ale teď dej like a užij si video. Jinak těsní, šíleně vzteklá veverka. Dnes se tady podíváme na tohle hnusného sirenového policistu. What? Tak si přečteme popisek. Byl si poslán do strašidelného vězení, kde žije sirenový policista. Tento policista se ujistí, že nikdo neuteče. Okej, tak já uteču, jdem na to. Tak jo, už jsme ve vězení a... Hele, tady je moje sestra, i když žádnou sestru nemám. Čau, čau, dlouho jsem tě neměl. Každopádně, možná jsi si všiml, že tady se mnou já. Tadle Roblox postavička. Dneska zkouším, jak to bude vypadat, když budu natáčet bez webky. Ano, přesně tak, protože někdy mi občas trvá, než si třeba upravím nebo něco takový, než si připravím kameru a tak, tak chci zkusit, co kdybych zkusil natáčet Roblox bez webky. Vyzkouším to, proč ne, dnešní video tady bude bez webky. Tak jo, už nebudeme zdržovat, jdeme se na to pustit, dejte určitě like, pokud tam nemáte, dejte odběr a my teda jdeme na to, protože tady je ten krásný záchod, na který nemůžu jít. Proč na ně nemůžu jít? Já to nechápu. Každopádně tady máme. Můžem utéct? Nebo máme něco zmáčknout? Aha, no tak jasně, že tady je ventka. Tak půjdeme ventkou a budeme hledat, co tady teda je. Oh my god, takže tohle je takový jako obíčko. Zdráme před takovým policistou, sirenovým policistou přesně řečeno. A jdeme na to. Wow, mám to přeskočit nebo to přestane? Já to zkusím. Dobrý. Tak pojď dál. Dobrý, je to v pohodě, kámo. Je to v pohodě. A tady stay back. Máme zůstat zpátky? Máme zůstat zpátky? Ani ne, kámo. Já nechci. To se přesně mohlo stát. Pet dinosaur? Omg, zas to beru? Proč ne, koupíme pet... Kde je? Už je tady, koukejte na toho dinosaura. Tak budeme tady chodit s dinosaurem, doufám, že on se nedá zabít. A nedá, on je úplně v pohodě. On není nesmrtelný, ten týpeček. Oh my god, lidi. Wow! Ježíš, ok, tak na tohle jste mohli mít webku, ale docela mě to leklo, fakt že jo. Nemůžu jít na tohle elektrický křeslo, já jsem třeba včera neumil nádobí, tak nic nebude za neumí ty nádoby? Můžeme to zapnout nebo něco? Ne, to nevadí. A kde je náš? Tady je dinosaur, ok, v pohodě. Jak budem říkat? Budem říkat Rex prostě, klasicky Rex. Ok, co je tady? Wow! Pomoc! Ty krásu, nene! Co to je? To je ten policista, kámo, musíme jít tudma. Rychle. Dobrý. On běží rychle za náma, my musíme jít rychle. Půl, honem, je to tam a rychle to přeskáčem. Tak. Můj dinosaur pořád padá, ale my jdeme dál. Už jsme viděli toho policistu. Kámo, co to bylo? Ten policista byl divný s... Dobrý, respawn. Ok, máme respawn, pohodě. Ježiš, já jsem ho sundal, že jo? No super, wow, lava. Super. Hop. Tak počkáme si a hop, dobrý, teď to půjde, tady je týpeček, co na nás čeká, další vězeň, čau, brácho. Nic? Ok, hodná holka 94 asi neodpovídá, my jdeme dál, můžeme to vypnout, nemůžeme, dobrý, jdeme dál teda, elektřina. Já tam vlezu přesně, jak to začne, já tam prostě vlezu přesně, jak to začne, vážně, počkat, schválně, už to jsou hodně lidí. Tak, dobrý. Jdeme dál, tak teď, dobrý. Tak jdeme dál, schválně si to projedem, za jak dlouho to projedem. Infirmary. Absolutně nevím, co to znamená, ok? Nikdo mě naučte anglicky, prostě. Co to je? Asi na ně nemáme narazit, ale co vůbec mají na obličeji? Sáček? Kámo, proč si dávají na hlavu sáček? Ok, jestli se nevěděl, že to bude tak scary? Vůbec, jako fakt se nevěděl, že to bude tak scary? Ale to jedno. Kámo, stáp, já jsem si ani nedotkl. Tak, musíme opatrně. Kámo, ale já si ani nedotknu. Co se teďka právě děje? Dobrý, já musím být asi hodně daleko od nich. OK. Já fakt nevím, jak daleko můžu být od nich. Dobrý, jsem v pohodě nebo nejsem v pohodě? Nejsem v pohodě. Teď jsem v pohodě? Plus, já už nechci. Dobrý. OK, máme tady, cripple caru, ale jdeme dál radši. Ne! Já jsem to viděl. Proč jsem to viděl tohleto? Máme aspoň checkpoint? Máme checkpoint. Tak pojď. Easy, pojď, tak. Super. Dobrý, easy, máme další checkpoint. Tady máme climb the rope. OK. Jde za mnou policajt. Jde za mnou policajt. Tady je policista. Já nemůžu najít.
Tady, rychle, kámo, nahoru. Oh my god. Já jsem si možná měl dát na tohle videjko webku, ale nebudem to hrotit, jdeme dál teda lidi. Jdeme dál, protože ten policista je fakt gnusný, kámo. Může běhat? Nemůže běhat, super. Dobrý, a jak tam jako vy nahoru. Dobrý. Jsi dole? Stihli jsme to. Jo, teď se musíme sklonit. Ne, nemusíme, dobrý. Tak jo, půjdeme takhle, tak, a já si to teď zruším. Paráda, no ty krás, tady jsou oběšecí. Jdeme dál lidi. Nebudem to vůbec řešit a ty policisté, oni nás nějak zabijou nebo něco? Jo, že jo. Ne, dobrý, my jenom na ně šaháme, super, tak jo. Nemáme vůbec žádnou úctu k mrtvým, kámo. Vůbec. Myslíte, že nás to rozseká? Zkusíme. A tam jde skočit, so sad. Půjdeme tedy tudy a on je furt za náma, ten týpek není, dobrý. Uf, já se dívám, já jsem ve stage 12. Dobrý ty krás, to jsme prošli docela rychle už. Po schodech, Kámo, dlouhý schody. Tak pojď dál. Ha, můžeme si prát, tak podíváme se, co tady máme. Tady máme volnou, tady máme nějakou kyselinu, super, a tady... No jdem dál. Jdem dál prostě. Find pickaxe. Jo, pickaxe, jo. A kde jako najdu? Ukaž, mezi ručníkama? Ne. Tady je, no jasně, že tady je. Kde je tam tu pickaxu? Asi stačí jenom teďko zmáčknout, co? A ještě helmu, pára. jak mi trčí ty vlasy z toho, no pěkný. Tak super, zničili jsme to easy. Já budu kopat dál, to je hustý. Jo, tak tam ne. O, křížek, tak na křížek asi dávat bacha. Jo, tak já půjdu takhle těsně kolem toho křížku, protože takhle jedině najdeme asi cestu ven, ne? Jo, tak tady ne. Já jsem se možná ztratil. Počkat. Budeme kopat. Kopu dál za sebou. O, mám to. Tak jdu z kanálu ven. Jo, já vlastně utíkám z vězení, já jsem vlastně vězeň. Oh my god. Stop. Jo. Use the tables. Ježiš, on je strašný. On je mega creepy. Ok, zkusím to ještě jednou. Use the tables, ale on mě stejně sežere, ne? Však on může na ty tabli. Vždyť nefungujou. Ježiš, ten policajt, to je strašný. Ok, jdeme dál, nech mě. Use the tables. Ne. Jo, on se od ní sekne. Běž! No, on mě dohoní, on je rychlejší než já. A tam bude jumpscare. Pojď přes ten stůl, tak. Ale on mě má... Pojď, už je za mnou, dělej, teď to dám. Plus. Tududu. Oh, mám to. Haha. On může nahoru dělat si srandu? On může nahoru. Já jsem se mu chtěl smát, ale přitom on mohl lézt po žebříkách. Ježiši. Ok, tak jak jsem to udělal? Takhle. On půjde sem a teď rychle přeskáču takhle. Ne, takhle ne. Pojď. Tak, on se laguje vlastně o ty. Takže pojď. Můžete nahoru, budu si to pamatovat. A jdeme. Pojď nahoru. Rychle tak. On může taky, takže dávat na to bacha. A rychle dolů, pojď. Dobrý, asi easy. Find the switch. Tady ne? Find the switch, tady tohle. To je pej jasný tohleto. No tak jdeme ven krásně, tak. C4, to je ta bomba, ne? Security room. Jo tak, choose wisely. Dobře, tak jsem si nevybral moc dobře. Zkusíme to teda znova. Vybral jsem si druhou odleva, tak zkusím třeba tu prostřední. Víte co, nejde to mačkat, když jsem daleko, nejde. Oh, wow, tak to asi taky nebyla ona, že? Dobrý, tak prostřední ne. A poda, easy, dobrý, tak to jsem měl lehčí, ok? Hned na potřetí, do třetice všeho nejlepšího, vždycky se tak podaří. Co to je? Tady je mrtv, to jsem já, ne? To je keycard. A zase tu je. Nech mě, já se tak bojím vždycky. Já si asi za chvilku koupím boost, kámo. Zkusíme to tedy obejít, ok? A ber. Jdeme.
On mě má. On je prostě rychlejší než já. To jsem tam byl! To je nejvíc hard Roblox minihra, kterou jsem kdy hrál, však už jsem tam byl. Nejhorší, že musím jít ještě k těm dveřím, že jo? Tak zkusíme mi naproti, tak. No naproti to byl nebyl dobrý nápad, tak. Kámo, nech mě. Nech mě bejt. Ne, no tak mě má. Jo, to jde, to snad zvládnu už. Ha! Woo! Sorry lidi, já jsem noob, mě to nebavilo už, já jsem to musel koupit. Woo! Ne, to nebudu dělat, okej, tak jo, tady to nebudu dělat, tady to určitě nebudu dělat. A jo, takhle. A tak. Hop. A co teď? What? To nepřeskočím. Ho, to bylo těsný. Zas on. Dobrý. Nebreč mi tu, holka. Tady se nepláče, to je vězení. Teda, ono se tu vlastně pláče, no. Okej, stop, holka, ty vypadáš... Ježiši, já mám husí kůži z tohohle. Já mám z tohohle husí kůži, kámo, okej. Jo, tady ani nejde rychlost. Tady nejde ani použít rychlost. Oh my goodness. Ne! Tu, super. No, tak mě má. Wow. Ten blbej slis. Ten odpornej slis. Hop. Žiž, nepadej do toho a tak nepadej do toho. Hop. No a teď kde, jak to není stůl? Help. Tu není stůl. Pojď! Ale jak to mám stěnou? Tam není stůl! Vždyť ona mě teď má! Běž! Uf. Tak, křič si tam jak chceš! Nube! Já se vezmu radši dinosaura, protože s ním se míň bojím. Já ho musím mít. Proč jsem to udělal? Use the trap. Why? Proč jsem to měl použít? Ne, nebudu to používat prostě, jdeme dál. Ajaj, už chápu. Dělej! Huf. Yes! Topovka, no paráda, no tak to je easy. Tak to je super, to se mi líbí. Let's escape. Respawn. Žádný respawn, kámo. Já jsem měl čekat na vlak. No tak kde přijede vlak? Aloha? Halo? Hej! Kde je ten vlak? Počkat, nemám skočit na tohle? Nemám! A teď jako co? Respawn. Aha! Já to měl zmáčk... Ježiši, no jedeme konečně. Tak jedem! Jedeme konečně domů, kámo, tady bude ten policajt, jo? Neříkej mi ani ze strany, že tady bude ten policajt. Jsme venku! Sice je to divný venek, ale budeme hrát, že je to krásný venek, okej? Okay? Budeme rád, že je to krásný venek. Wow, padám! Ne! What? Co to? Počkej, já jsem to fakt jako přežil, my jsme jako spadli do random vody a přežili jsme to, jo? Já jsem si tam chtěl zatancovat a prostě jsem spadl. No tady to je. Fat Peps, no my jsme to splnili, čau, tady jsou všichni youtuberi, tohle znám, čus. Hele, to krásně jsme to splnili, sice jsme použili trošku cheatery, no ale já si myslím, že v pohodě jdeme na kačenku. Jo. dobrý, tak zkusíme ještě skluzavku, hele, skluzavka bude fajn, zkusíme to. No ale na kolotoči nejste nikdy staří. Halo? Já letím do vesmíru, kámo. Tak jo, a tohle je konec. Tak jo, doufám, že jsi z videa užil. Měj se hezky a užívej zbytek dne. A kupuj merch. Tak jo, účet prosím.